Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dadia Altenburg-Kohl. Dobrý večer. Omlouvám se, trošku jsem měl problém s tím jménem. Nevím, jestli je správně Dadia nebo Dadia. Ani jedno, ale to je jedno. Ani jedno, ale to je jedno. No, měl bych ne, asi. Je to správně, ale je to zkratka dlouhého jména Drahoslava. Aha. A to už by pak neřekl nikdo. Nikdo. A ještě to není prej úplný, protože správně by prej mělo být Dadia Altenburg Peštová Kohl nebo Pešta Kohl. Ano. Samozřejmě, ale tady v České republice to nejde. Nejde. Pořád se hádáme. Jo, jako proč to nejde? Že nesmí být už víc než... Ne, nebo jedno muselo by se vyndat a to nejde a tam to jde a tam to nejde. No a tak ono je to jedno. To je jedno. Ale měl bych říct, že důležitý je, že vy jste vlastně první laureát ceny ministra kultury. Správně. Mecenáš, nebo jak se tomu říká, mecenáš umění? Je to státní cena za mecenáš české kultury. Mecenáš české kultury, ano, ale to. Zároveň jste dostala další ještě od instituce jmenuje Tekelem, že jo? Jako rytíř nebo... Ale to byly dámy české kultury a rytíři české kultury. A v rámci tohoto ocenění pan ministr ustanovil novou cenu, mecenáš české kultury. Mecenáš české kultury. A vy jste taky významný mecenáš našeho Národního divadla, našeho, vašeho. Vy to prý nemáte ráda, že vám říkají zlatý mecenáš? Ne, nemám ráda. Proč? Ne, protože já chci být mecenáš. Já nechci být ani zlatý, ani diamantový, ani stříbrný. Prostě mecenáš. Chci být jenom mecenáš. Pakliže tomu chceme říkat mecenáš, protože... No to asi to, ano, asi se to výstižný, říká. No. Ale měli bychom to taky vysvětlit. Vy jste se vrátila, žila jste v Německu, kam jste odešla kdysi, že jo? Vrátila jste se do Česka pracovně víceméně, nebo jste tak pendlovala mezi Českem a Německem? Ne, to bylo už samozřejmě 89, když přišla revoluce, tak už mě neudrželo vůbec nic v tom Německu, jo, samozřejmě. Jo. A ta pracovní záležitost byla jako by záminka se vrátit. Ano. A tak se to potom stalo také, ano, ale to bylo srdeční. Jo, ale to bylo srdeční. No a vy jste pracovala nějak v oblasti obličejové chirurgie, nebo... Ano, že jo? Ano, ano. A pak jste vlastně tady měla i firmu farmakologickou? To když jsem se vrátila, ano, se vrátila? To bylo v rámci naší rodinné firmy v Německu, tak tady se udělala firma, velký obchod s léky. No a potom po letech se mi podařilo se té firmy zbavit. Vy jste ji prodala? Ano, ano, ano. No a tak ale z toho jste, nebo díky tomu jste mohla sponzorovat to české umění. Ještě jste založila vlastně muzeum a galerii, ne? Pane Kraus, mecenášství není o penězích. No tak já nevím, o čem je. Není jenom o penězích. Já si myslím, že umění darovat nebo vůbec darovat je vnitřní rozpoložení a český národ je národ, který hodně daruje. Ano, to je pravda, i statisticky. Statisticky. Když jsou nehody, tak Češi dávají hodně. Nebo jsou povodně, ano. Ano, ano. Je to humanitární pomoci, vezměme si všechny ty kuřata, humanitní věci, neziskové organizace, podporu umění. Umění darovat je v člověku vevnitř. To nemá obnosem ne tolik společného. Ano, ale když nemáte co dát, třeba hmotně, tak to srdce nestačí většinou. Stačí. Jo. Často stačí i srdce a... Ne, ale myslím třeba pro podporu divadla, když jako vy jste zaplatila... Tak samozřejmě. No, vy jste zaplatila třeba opravu Hynajsovi opony, že jo? Ano, my, rodina. No, to je krásný. Ano, je pravda. No, tak na to už musí být peníze, ale... A motivace proč? No, protože srdcem bych to neopravil. To je samozřejmé, no, že srdcem byste to neopravil, ale musíte mít srdce na to, nebo něco se musí stát, abyste se rozhodl toto udělat. To gesto udělat, ano. A no, gesto to není, to jsou pěkné nervy. Jo? Ano. A proč? Co s tím je za nervy? Protože to rozhodnutí je jisté rozhodnutí, je to také
povinnost a je to také o tom přitom zůstat nebo vytrvat. To není jenom tam někam někde něco hodit, ale to je rozhodnutí, které potom nesete nějakou dobu sebou a musíte za tím stát a musí to mít nějaký důvod, proč to uděláte. A u mě to mělo určitý důvod. A jaký? Tak láska k divadlu vůbec, jak jste říkal vy, to je celoživotní láska a ta už byla vždy. Tak to první byla opona a poslední 3 roky jsou to lunety Mikuláše Alše, které se jmenují Má vlast. A vy děláte všechny ty lunety? Nebo všechny. Jako zaštituje? My jsme před 2 lety začali, první část lunet jsme nechali opravit, potom druhou část lunet, samozřejmě i strop částečně. Teď bude opravený celý strop zrození můz. No my tady uctivě děkujeme. No tak tohle je krásný, to děkuju. Vy prý tam i vystupujete v Národním divadle? No, to... Trošku? Trošku, ano. No. Ano, už 3. rokem, ano, no. Ano. To... s baletním souborem. Ano, my tady máme z toho fotografii, že jo? Je. No, s baletním souborem. A v čem tam vystupujete, prosím? Ve 2 představeních, v pohádce Šípková růženka. Uh-huh. Tam hraju bábu, to bylo fajn. Bábu, která zastřelí vlka. Jo. A v 2. představení Laba Jadéra od Penkuse. Uh-huh. Tam hraje matku, dítky, která musí do kláštera. Prosím vás, prý jste musela pořídit i baleťákům nebo někomu tepláky, jsem někde čet. No ano, protože baletní soubor neměl jednotný úbor, když jedou do zahraničí, tak tam potřebují, tam přece musí mít nápis. No to máte baletní svatno. Soubor ano. Národního no. divadla, musí no. být na to pyšný. No. No. A to jel každý ve svých teda? Dřív jel každý ve svých. Pokud je měl, když ne, tak jako... Jak to šlo? Tak jak to v tom baletu chodí, že? A tak vy jste zařistila, aby měli teda firemní tepláky. Což je aby taky, měli firemní taky tepláky. No ale ještě jste otevřela muzeum, že jo, v Nerudově ulici? Nebo nejdřív to byla galerie? Tak to byl, ze začátku to byla galerie, která stejně dělala jenom neziskové věci. No. Tak jsme potom se rozhodli, protože máme spoustu kontaktů samozřejmě v zahraničí, za zahraničními sbírkami a muzeji, tak jsme se rozhodli udělat muzeum a tam vystavovat, pracovat na projektech a také dělat výstavy v České republice. Takže vy, ten váš život tady je naplněný zcela tou kulturou, ne? Jenom. Jenom? Opravdu? Jenom, ano. No tak víte, jak to je, to se pořád mluví o biznisu. Že to je infekční, pane Kraus, to je infekce. Ale většina lidí, znáte to, mluví o biznisu a chtějí dělat peníze a mluví o tom, že až potom, když se vydělá, tak chléb a hry a tak dále. No tak jak se na to koukáte vy, jako žena, která zná biznis a pak nakonec ho opustí a věnuje se kultuře? Víte, biznis nebyla nikdy moje srdeční záležitost. Hmm. Já jsem určitými okolnostmi, když jste emigrant, tak musíte přežít. Ano. A musíte dělat to, co se naskytne, nebo kde je příležitost uživit rodinu a pakliže máte štěstí, tak máte štěstí v biznise, ale to má jenom někdo, kdo měl opravdu štěstí. To nemusí být ani moc velké nadání. Ano. Někdy to je souhra takové štěstí a být ve správný okamžik na správném místě a pak se to povede. Ne. Samozřejmě biznis s farmakologií je biznis, to se říká, že to je, že to jsou žraloci, že? Ano, ano. Ano. Takže to není zcela jednoduché, ale mojí srdeční záležitosti to nebylo nikdy. No ale vy jste kolik let jste teda žila v Německu? Já jsem žila kolik... 20. Samozřejmě jsem se teď vracela, no to je přes 30 samozřejmě, přes 30. No a tak vy byste to mohla srovnat. Je tam nějaký rozdíl ve vztahu ke kultuře nebo k umění Němci, Češi, nebo vy pozorujete nějaký? Tak samozřejmě západní Evropa má... co se týče nějaké disciplíny kulturní, disciplíny konzumovat kulturu, abych to řekla nehezky, tak tam je etablovaná, mají 40 let náskok. Ano. Ale já nevím, to je můj individuální pocit. Já si myslím, že u nás je kultura v nás, víš. Jo? My ji máme...
Nějak vevnitř. V sobě. Ano, v sobě. Ano, v sobě. Tam lidé jsou disciplinovaní, chodí do divadla, podporují divadla, výstavy, jsou kulturní, jsou nadšení, jsou dobří diváci. Mm-hmm. A my máme v nás a bez ní nemůžeme žít a bez našeho humoru nemůžeme žít a proto... Když jste u toho humoru, je to moje samozřejmě... Vždyť jsme to viděli. Tady. Profesionální deformace. Vy jste mluvila o tom symbolu toho národa, Národní divadlo, tak myslím si, že i hezký symbol je Vyšehrad, si myslím. A tam je krásný vtip, kdy tchýně říká svému zeťákovi, prosím tě, až umřu, chci být pochovaná na tom Vyšehradě. On říká, maminko, prosím vás, tady v té rodině nemůže být klid, jako tam jsou pochovaný samý slavný na tom... No a tam v tom, já tam chci ležet, vedle toho smetany, tam já chci ležet. Máš konekce? Zařiď to. Tak přišel druhý den celý spocený a říká, teda, maminko, měl jsem kliku, známý skutečně mám, tak jedno místo je tam volný, ale je problém s termínem, musí to být zítra. A já myslím, že vy tady po boku paní Mary Mládkové jste takové dvě přední dámy české kultury, které vlastně jsou určitým pilířem toho mecenášského zájmu toho, v tom nejlepším slova smyslu. Víte, já myslím, že mezi mecenářstvím a že to mecenářství, protože... Já bych vlastně to pete se sponsoringem, kde ne, lidi dávají ne, ne, loga a to vy nechcete. A to je taky dobrý, jen ať sponzorujou. Ne, ale že vy o to nestojíte, vy chcete být mecenář, jak si v tom smyslu víte, kdybych měla tady firmu a biznes, tak bych určitě s tou firmou také byla sponzorem, samozřejmě. No. Ale tím, že tady žádnou firmu, díky bohu, nemám, tak... Víte, jak jsou rádi, že nemáte. Tak je toto mecenářství, ale já bych možná ráda k tomu podotkla, že mecenářství, mně se líbí slovo filantropie, protože ano. Filantropie je vlastně láska k člověku. Je mi ctí a potěšením, abych vám za nás za všechny moc poděkoval. Já vám děkuji. Daniel Altenburko.